už to jede. Hej, ti hajzlu. A tož Míšo nestice takovou. Máš to proti vodě? Co? Ten foťák. Ne. Ty neblbni, neschovávej se tam, jo, já tě vidím. Já mám zaznámej, neboj se. Je tam dost dobrá baterka? Snad ne. 2 baterečky. No, tak to se rozchávat. Ti děláš hlavy a pojď do vody. Nejlepší je tady ta barvinka. Takové speciální kombíčko, vidíte to? S tím, Když mi tady něco pro tebe. s tím si hraje Ráďa, s tím si hraje. Už jak přejdeš do velký tomu toku. O tož nebudem tady tak vyhrožovat. Ježiš, petánk. Takové koule tu přiletí. Kde je? Počkej, na mě jde. Počkej, podržte to. Ty to ještě natačí? Kde to je? Hej, ne, tam. Teď to natáčej, když ta holina leze do toho křaku. O tož neblbněme. Já mám mokré ruce. Víš, že to tu není. Je to tam, mám to, vidím to, vole. To mělo hodit divně. Hej, dělej, je mi celkem zima. Mám jo. A máš tam ještě zelenou. Protože já jsem jak hovatko teďka. Davidku. Dělej, běž ještě pro tu zelenou. Protože ona toto spolívá. Já jsem ti říkala, To je to jak v džungli, vole. že ona tam leží na zemi. O tož dobrý. Nejlepší je to. Taky ty nohy, vole, počkej. Také hnídy, vole. Tož kurňa. Tož to jsem nevychytala.